Taylor Swift snad poprvé svůj milostný vztah bedlivě střeží a o svém milém se vůbec nikde nezmiňuje. Tihle dva spolu dokonce nebyli ještě ani vyfocený a ani jeden z nich vztah oficiálně nepotvrdil. Přesto se tak nějak ví, že společně randí už od začátku letošního roku a kamarádi od Taylor teď navíc do médií vykecali, že se zpěvačka svěřila své vlastní rodině, že Joe je ten pravý a dokáže si představit, že by se za něj jednou provdala. No tak uvidíme, jestli se brzy objeví na jejím prsteníčku zásnubák. A když to náhodou nevyjde, složí brzy zase nějakou takovou tu písničku, jak je u ní zvykem, že jo?